Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jsem na Hnačově, kde jsou socialistický vozidla. Ukážu vám nějaký záběry starých aut. A Petr Jirsa mi tady připravil vlastně vystoupení, že tady můžu vystupovat, takže mu moc děkuju, protože vždycky byl můj sen vystupovat někde, kde bude hodně lidí, jo. Takže za tomu moc děkuju a že se můžeme sejít vrhnout na vystoupení. A vám řeknu rovnou, já jsem tohle člověka poznal. Já vím, jak se jmenuje, já vám ho za chvíli představím. Když, teď poslouchejte dobře, pořadatel se tedy seznámil s jednou účastnicí za Svobodna Brabcová. Brabec vdával dceru a já tam poznal Ježka. Je to tak? Já vítám mezi náma, zeptám se jméno. Vítej Ježek. Vítá Ježek. Kolik je ti let? 13 let, ale teď mi bude 14. Machruje, 14, tyvo, co bych za to dal? Chtěl, já bych to dal, tyvo. Ale mohl bych pít. Piješ? Ne. My měli připravený otázky, já mu říkal, těch otázek bude víc, na ty nebudeš připravený. Máš holku? Ne, nemám. Holky, nemá žádnou holku. Takže Vítku, zeptám se, co nám tady předvedeš? No, nějaký salta, určitě vruty a přeskakování. Ještě se zeptám, nějaký úraz za tu dobu, co to děláš, byl? No, při parkouru se mi žádný úraz nestal, jenom když jsem šel, tak jsem si dvakrát vyvrknul kotník a to je vlastně všechno. Já bych řekl, tomu se říká smůla, tyhle. Ale ještě se zeptám, jak často trénuješ, kolik hodin týdně, něco takového řekni. Já tě podám mikrofon do ruky. No, každý den si aspoň udělám nějaký ty kliky, nějakou tu stojku. V létě dokážu skákat od rána až do večera klidně. Já kolikrát vydržím skákat od večera do rána. To je zase pro ty starší. Ale on machruje od rána do večera, tak musím taky zamachrovat. Hele, něco předvedeš? Tak já jsem se ani nezeptal na tu první otázku. Vlastně, jestli můžu tykat. Jo. Takže budeme tykat. Já jsem Petr. Ahoj Vítku. Tak se předveď. Takže teďkom bych potřeboval 4 dobrovolníky, kteří by se s takem sem lehli na airtrack a je přeskočím. Přeskočil se nás úplně v pohodě, tak jestli by ještě šel někdo, ještě 3 lidi. Já mám tam když tak dám, jestli to nevyjde, tak když tak žíněnku. Tak klidně. Já se lehnu poslední, u mě budeš mít měkký dopad, kdyby se tě to nepovedlo. Co? Dám to? Tak jo. A uvidíte, jak se toho nebojím. Tak jděte trošku k sobě, jo?
hlavně nad sebe nekašlete. Kolik pak jsme máme? 1, 2, 3, 4. Přeskočil jsem 8 lidí nejvíc. Sice to byly děti a jeden dospělej. Jo. Jo, tak takhle léněte všichni. Vy, co jste ležej, tak si tady stupněte. Díky moc všem, jsem rád, že jsem si to něco mohl splnit, protože to byl takový můj menší sen, takže vám všem moc děkuju a to je asi konec vystoupení. Děkuju těm, co riskovali a lehli si tam tě, protože mě neznají, jo, a věřili mi, tak díky moc. Tady. A mějte hezký den. I see the light inside you, brighter than the sky.